Fascinující výpravy s vůní exotiky nabízíme těm z vás, koho lákají modravé dálky. Cestopisní cyklus Letem světem vám přiblíží nádherné výlety do blízkých i vzdálených koutů planety Země. Poznáme pestrost a rozmanitost života v Tichomoří. Vychutnáme podmanivé kouzlo perel Středomoří. Ocitneme se v blízkosti žraloků a budeme obdivovat poklady skryté podmořskou hladinou. Exotiky si při našem putování zkrátka užijeme měrou vrchovatou. Cestopisní cyklus Letem světem na 8 DVD přináší společnost Nordvideo.